tři po šesté. Akce. Skalpel. Kde mám brýle? Vždyť nic nevidím. Kam jsi je dala? Jsou na tvé hlavě. Kohouta. Aha, jo. Proč na mě vlastně křičíš? Co si o sobě myslíš, ty zelená hlavo? Děvčata, uklidněte se. Máme tu krvácejícího člověka a vy děláte scény. Ty bys měl být taky sticha a dělat svou práci. Stop, to jste celý týden nespali a nejedli. Prostě jako ospalé mouchy. Pospěšte si, je to pomalé. Jdeme, ale pospěšte si, kde mám brýle. Jdeme na to. Kde mám brýle? Vždyť nic nevidím, kam jsi je dala. Jsou na tvé hlavě, kohouta. Aha, jo. Proč jako na mě vlastně křičíš? Co si o sobě myslíš, ty zelená hlavo? Děvčata, uklidněte se. Máme tu krvácejícího člověka a vy děláte scény. Ty bys měl být taky sticha a dělat svou práci. Tak, a už je to správně. Jdeme dál. Nechci vás rušit, ale ztrácíme ji. Sakra, Václavé, drž tu svorku pevně i duší. Stop, co je to s vámi dneska? Jdu se pomalý jako hlemíšť, nebo letíte, jako kdyby se měli zpoždění na vlak. Ještě jednou a žádný spěch. Pojďme. Sakra, Václavé, drž tu svorku pevně i duší. Ty to řekneš. Ty jsi muž, ty to řekneš. Jsi starší, ty to řekneš. Ne, ty to řekni. Co se děje, doktore? Je moje sestra v pořádku? Je mi líto, ale udělali jsme, co bylo v našich silách. Vaše sestra je mrtvá. Bude rozprodána v ideálně. Jedná se o chybu. Stroj byl vypnut. O čem to mluvíte? Klára žije a již se do toho vezme kózy. Děláte si skandu? Jak je to možné? Zastřeška vypadala za zástupky, když měla vstala a ukázalo se, že je Klára mrtvá, ale v pořádku. Díky Bohu. Na co se díváš? Všichni se kvůli tobě lekli a byli nervózní. Kde to jsem? Jsem v nemocnici. Co tady dělám? Byla jsem na cestě na oběd. Sestře ji srazilo tě auto. Právě tě odoperovali, měla by stařit, ne? Opravdu? Zvláštní. Teď chápu, z čeho mě tak bolí hlava. To je jedno, jdu na oběd. Jdeš se mnou? Proč se všichni tak tváříte? Opravdu? Proč? Všich. Dobrý, ani konec není špatný. A teď vážně, jdu se mnou na ten oběd. Já.